Vyjeli jsme ke klientovi a Jessica si ke mně přisedla ještě blíž, což se mi zdálo dříve nemožné. Přehodila si nohu přes nohu a dala mi ruku na moji. Pak se mi hlavou opřela o rameno. Cítil jsem erotické napětí a trochu jsem ucukl. Zašeptala mi do ucha. Takhle cestuju vždycky. Připustil jsem, že je to jistě příjemné pro obě strany. Nikoliv však pro otylou stranu třetí, tedy mého šéfa Knedlu, který řídil a závistivě sledoval více zpětné zrcátko než silnici. Přestože jsme ujeli přes 100 kilometrů, cesta utekla bohužel velmi rychle. Představoval jsem si, jak asi bude vypadat ta zpáteční. Zda bude chtít Jessica stejnou polohu, nebo si na mě třeba i lehne. Zaparkovali jsme před menší budovou a obtloustlý Knedla se překvapivě usmívá. A jsme tady. Vstávejte vy, moje hrdličky. Takže je to jeho dnešní žárlení překvapivě pryč. Vystoupili jsme z auta a Jessica se ke mně opět přitulila a usmívala se. Díky za příjemnou opěrku. Pak mi dala pusu a dotkla se mojí ruky. Šéf to naštěstí na druhé straně auta neviděl, nebo to alespoň dělal. Uviděl jsem na budově nápis Kovosta. Tahle fabrika dělá všechno možný z kovů. Od hřebíčku až po... lokomotivu. Tak to zrovna ne, ale po dost velký výrobky. Dřív jsem tady taky dělal. Jo, to byly časy. Ve dvě domů, žádný velký starosti. Ne jako teď. Vešli jsme do brány a postarší vrátný se k nám hned hrnul. Nejdříve k šéfovi a pak i k Jessice. Bylo vidět, že jí zná a má radost, že zase přijela. To jsem však ještě nevěděl, že mu dnes bude Jessica v soukromí fabriky na pár desítek minut k dispozici. Nejen tyto, ale i mnohem zajímavější situace naleznete v nové knize Miroslava Oupice s názvem Naše skvělá firma. Nabídnou vám ji ve všech kvalitních kamenných i internetových knihkupectvích. Více informací k této knize, včetně možného objednání, naleznete také na autorových webových stránkách www.opic.com. Ještě jednou www.opic.com. Tak příjemné počtení!